Ach jo, kolik je hodin? To už jsou tak 3 hodiny, ne? Samozřejmě myslím 3 hodiny ráno. Já, to je fakt hrozný. Však už dávno nějaký noční klid, ne? A slyším tady prostě hrozně nahlas hudbu. A mami, ty můžeš spát? Ach jo, oni byli povinný džungli. Taky nemůžu ustoulit, ta hudba je strašně nahlas. Jako fakt dneska má někdo party, když se jde zítra do práce. A co zítra do práce? Zítra se jde hlavně do školy. To stáváme taky hrozně brzo, jsem unavený. No já se s nikým teďka hádat nebudu. A mami, co to máš vlastně na hlavě? A ty, já tě poprvé vidím v pyžamu. Ne, pěkný, že? Jenom kalhoty jsem nenašla. Takhle, že mě budeš očumovat, uchyláko. Ježíš, Maria, se nekoukám. A mami, ta hudba je fakt hrozně nahlas, tak já nevím. Nezajdeme tam, nebo počkej, co kdybychom to řekli starostovi? Ale džungli, prosím tě, starosta ve Sachrní. Ten spí jak dudek, budem to prostě muset vydržet. To zas někdo má prý, no. Dává se, dobrou. Ach jo, se mi to úplně tak nechce nechávat, protože já jako nechci žalovat, ale nemůžu usnout, je to fakt hrozně nahlas ta hudba. Jdu se aspoň podívat, jestli neuvidím, odkud to jde. Ach jo, a to jsem si myslel, že když budeme bydlet tady, takže budeme mít klid. A naopak, někde v tom kopci, počkat, v tom kopci, tam já slyším tu hudbu, že by tam měli nějakou party, to nedává smysl, ne? Když tam přece bydlel nějaký starý pán, ale ne, jestli ho někdo nevystěhoval nebo mu něco neudělal. No dobře, prostě se tam půjdu podívat, já stejně nemůžu spát, tak co bych tady dělal. No. Nejprve se ale nachystám. Když už jdu do takové brutální akce, tak bych si měl vzít nějaký věcičky, protože by se mi určitě něco udělo. Třeba baterka a další věci. Tak jo, jdu do pokoje. Mami? Já jsem nic neviděl, já jsem nic neviděl, pane bože, já se asi vypálím přes ty svíčky oči. Ne, ne, neviděl jsem tě, mami. Ach jo, promiň, spravil jsem si pokoj. Ty to máš vedle. No jo, tak jsem byl zmatený, ten hrad ještě úplně neovládám. Jejda, tohle jsem neměl vidět. No dobrý, teda spalím si pár věcí a jdu omrknout, kde je ta party. No a nejlíp, kdybych prostě domluvil těm lidem, že už je prostě pozdě a zítra všichni stávají do práce a do školy. Jenom si s ním popovídám, to je všechno. Jaký jo, mám když tak svůj epický baťoch, ten samozřejmě najdeš na Real Geeku, jestli chceš taky takový parádní baťůžek, ještě lepší. No a já jdu teda vyrazit, když tak jim ukážu svoji superhrdinskou sílu a zastavím je. Hej, není problém. Trošku jsem se prostě rozcvičil, protože jako ve 3 hodiny ráno, no není to úplně ideální. Každopádně mi přijde, jak kdyby ta hudba šla tam z té hory. Mami, nechceš jít fakt se mnou? A sakra, to je oprus. Říkám, nech mě spát, já jsem unavená. Nebudu řešit nějaký tulpase. Jdu si lehnout, čau. No dobře, mami, tvoje věc, ale teda aspoň se mohla oblíct. Ach jo, proč máma vždycky spí nahá? No to nebudu řešit. Prostě to obejdu. No však to znám jak svoje boty. Když jsem tam dokonce bydlel. Tamhle by měl být ten tunel, ten průjezd a mrkneme se na to, co se tam teda děje. Tak tady už asi bude potřeba baterka, nebo co to je, tyjo? Teď já si pamatuju, že přece místo nás tam šel bydlet nějaký starý pán v takové jako chatičce, ale tohle, co to je? To jsem teda jako jak živ neviděl. No, za mě to spíš vypadá jak nějaká milionářská party, ne? Co to tady je? Hej, jedeme, juhu! Hej, Adolfe, rozjeď to! No jasně, rozjedu! Doufám, že se vám to líbí, a tečka, zapneme světla! Červený, moje nejoblíbenější party! Dejte tu hudbu ještě na hlas! Pánové, omlouvám se, ale my jsme takový, jakoby, vaši skoro sousedi. My bydlíme hnedka tady přes kopec a, no, já bych se vás chtěl zeptat, jako úplně v klidu, jako sousedi, jestli byste to prostě nestišili. Já totiž s mámou zítra stávám a je docela jako brzo. To neříkej nám, to se zeptej krále, ten tady pořádá tuhle skvělou milionářskou party. Milionářskou? Počkej, tak to už dává smysl, proč je tady ta limuzína, tady to nějaký totálně rychlý auto a ještě Ferrari. Ach jo, ty se teda maj, ale k čemu by mi bylo nějaký rychlý auto, však já mám skateboard, to mi stačí. Pane králi, prosím vás, chtěl jsem si vás jenom zeptat, doufám, že vás mám oslovovat, pane králi, když teda King jsem tady já, teď já mám korunku. Nemohl byste prosím vás stišit tu hudbu? Cože? Jak ta party před chvíli začala? Co? Teď já už asi 4 hodiny nemůžu usnout. Šel jsem spát dneska jako výjimečně ještě pozdě v 11. No a jsou 3 hodiny ráno a nemůžu kvůli tomu usnout. A co mi jako s tím? Ty nás vlastně vůbec jako nezajímáš. Tohle soukromý pozemek ještě k tomu. Takže vypadni, smrade. Ach jo. Tak víte co? Zavolám policii, protože stejně porušujete tady noční klid. Co? Ona nám jako chce překazit party, nebo co? No už to tak bude, pánové.
takové milionáři, to jsou všichni jako tak bohatý nebo co? A hele, prostě nás jako rušíte a myslím si, že kdybyste si jako pustili hudbu doma a nepouštěli to tady na celý město, tak jsme všichni v klidu. No, pánové, nebojte se, já to vyřeším. Co? Jako jedna ve jedna? No dobře. Já jsem teda připravený, jestli se mnou chcete bojovat kvůli jenom nějaké hlasité hudbě, tak se strapnit nenechám. Ale jaký bojování, prosím tě, my jsme milionáři, u nás se všechno řeší penězma, tak co ty na to? 1000 robuxů, za to, když budeš mlčet. 1000 robuxů? Ach jo, já teďka nevím, 1000 by se mi docela hodilo, že jo, ale nemůžu, to je proti superhrdinskému kodexu, ne, žádný peníze a úplatky, nechci, chci, abyste stišili tu hudbu. Tak tím pádem máš smůlu, mohl jsi mít prachy zdarma. Teďka to dáme ještě víc na hlas. Hej chlapi, pokračujeme. A ty se měj. Ach jo, zastavit je úplně jako nemůžu, je to jenom nějaká hudba, ale docela mi to teda vadí. Počkat, a tam lidé kdo? Ach jo, to snadte myslej vážně. Hej, co si to tady děje? Už toho mám taky plný zuby. Můžete tu hudbu stěšit? No konečně, je tady někdo se mnou, že jo? Pane, taky jsem si přišel stěžovat. Mám docela kontakty na policii. Že jestli tu blbou hudbu nevypnete, tak máte problém. No, koukám, pane, že vy už to asi vyřešíte, že? No jasně, hele, můžeš klidně jít domů. Tak super, díky, pane. Už jsem se bál, že ta hudba tady bude hrát celou dobu. Teď si prostě jenom zaběhnu domů a v klidu se vyspím. Ten pán to za mě vyřeší. No nic, trošku jsem se prošel. Jako takhle před spaním čerstvý vzduch vlastně není špatný. No nic, vyspím se, protože zítra ještě píšeme ten test z matiky. Proto jako se chci vyspat. Ej, no tak jste hluchý nebo co? Slyšeli jste mě? No to jsme tě teda slyšeli. Jo, slyšeli jsme tě. Takže kontakt s policií, jo, říkáš. To jsi neměl říkat. Já jsem tak zlámaný. Ta hudba stejně celý večer hrála. To jako pozvali taky na tu party, nebo jak to, že to ten chlap nevyřešil. Ach jo, jsem úplně zlámaný. Takhle ten test matiky fakt nedám. Já nevím, džungli. Člověče, já jsem si dala nějaký práška na spaní a nakonec jsem spala jako dudek. No tak to se teda, mami, máš, ty jo. Já teda vůbec. Mám skoro temno před očima, jak jsem unavený. Ale prosím tě, mohl jsi taky dopadnout hůř. Zrovna jsem slyšela ve zprávách, že někoho unesli. Co? Unesli? A jak to, že moje mívlovský super schopnosti to vůbec nezaznamenali? To bude určitě tou únavou. A kdy jsi to viděla? Mami, ukáž. A vzhledem k tomu, že nemáme televizi, tak samozřejmě na tabletku, však se na to podívej. Mami, únos, to zní docela divně, ukáž. Máš pravdu. Přináším vám ranní zprávy. Hnedka takhle z rána vám bohužel musíme oznámit, že tento muž byl unešen nebo ztracen. Jeho rodina už ho několik hodin pohřešuje a stále jsme ho nemohli nalézt. Jestli má někdo nějaké informace, které by mohli vyřešit tento případ, tak budeme moc rádi. Mami, počkej, já jsem ho, mami, včera viděl. On šel zastavit tu party, kterou vlastně nezastavil. Co když zastavil jeho? Ale džungli, to se ti třeba mohlo zdát, kdo ví, jak to bylo. Radši už upaluj do té školy. No jasně, mami, budu upalovat do školy. Ach jo, to jako fakt mám upalovat do školy teďka, když vím, co se stalo. Co když ho jako fakt unesli? Já jsem byl možná poslední člověk, nebo vlastně mýval, co ho viděl. Jo, možná zbyl. Zajímá. Upaluj do té školy, jestli zjistím, že jsi za školou, tak tě zabiju. Ne, mami, já jdu do školy, to se neboj. A no, samozřejmě, že to vezmu oklikou a omrknu, co se tam vlastně děje. To mi jako chceš říct, že mu něco udělali kvůli tomu, jenom že si pouštěli hudbu a on nechtěl zastavit. To přece nedává smysl. Určitě v tom bude něco víc, protože mě nic neudělali a ještě se mě snažili podplatit a jeho, že by hnedka zamordovali. To nedává smysl. Tak a jsem tady. Koukám, že jim pořád svítí světla, ale no už aspoň klídeček. No dobře, pomalu. Tamhle nějaký chlapek, dělej z auto. Tak. Tak jo, jak to vypadá? No dobře, tady chlapek si dělá něco s autem a. No počkat, král zrovna snídá a ten další se kouká na televizi. Jsou docela jako v klidu a vůbec nevypadá, že by někoho zamordovali, ale přestává se mi to tady líbit. Potřeboval bych se dostat dovnitř, ale už se mě pamatujou, takže bude nejlepší, když nahodím nějaký převlečení a zkusím se tam prostě infiltrovat. No, ještě mám půl hodiny, to stínu až do školy, i žádný strachy. Tak jo, hlavně mě nikdo nesmí vidět. Určitě bych potřeboval něco na hlavu, takže napíšu head a najdeme nějaký speciální převlečení na hlavu. Dubácký! Ježíš, to asi ne. Tady jo. O, to vypadá dobře. Normálně jsem teďka sněžítko. Takhle mě určitě nikdo nepozná a teďka si dám jenom nějaký speciální oblečení. Tak dám si nějaký tady, prostě napíšu do vyhledávače fish a dám tady nějaký. O, kapra! Normálně tady si dám nějaký kapří kaloty a je to. Takhle mě určitě nepoznaj. No, dobrý den, já jsem slyšel, že vždycky večer tady pořádáte party, je to pravda? Hele, mladíku,
to nemůžeš jít za mnou, ale za králem. To je majitel téhle party a hlavně pořadatel. Patří mezi nejbohatší lidi v Robloxu, věděl jsi to? No, o tom jsem nevěděl, ale spíš bych se chtěl zeptat, jak se dostanu na tu party. No, tak to musíš přímo za králem. Prostě zazvoň a třeba tě přijme. Dneska večer bude další totiž partuška. A dneska večer další, ach jo. I když počkat, mně se to zrovna hodí. A, dobrý den, dobrý den. Já bych se jenom chtěl zeptat, pane, jak to tady funguje? A kdo zase otravuje? No, co potřebuješ? No, nebo že to nějaký blázen, nebo co? No, já bych se chtěl přidat na tu vaši party. Slyšel jsem, že to tady docela umíte bohulit, je to pravda? Jo, to my umíme. Včera to byla docela velká akce. No, tak to mi povídejte. No a můžu se připojit? No jasně, jenom nám musíš dokázat statut milionáře. To znamená, že nám musíš ukázat bankovní účet. Jida, a na tom bankovním účtě musím mít nějaký peníze. Mama mi vždycky dává kapesný a já to všechno roztřískám, nemám peníze. No jasně, musíš mít na účtě 1 milion korun, aby ses mohl zúčastnit téhle milionářské party. Máš 1 milion korun? No jasně, že mám, ale teďka mám zrovna problém s účtem a nemůžu se tam přihlásit. Tak tím pádem přijď, až se na ten účet dostaneš, to je jednoduchý. Že brákama tady party dělat nebudeme. Ach jo, 1 milion na účtě. Jak mám se nad 1 milion na účtě, to je přece nemožný. Ale potřebuji se dostat do té party, nějak se tam infiltrovat. Určitě něco tají, to je jasný. Když tam ten chlap šel a najednou zmizel. A kež bych znal nějakého milionáře. Dědula. Dědula si na to sice nehraje, ale na účtě má určitě ne jeden, ale bez tak 10 milionů. Musím rychle za ním. A nejdřív bych se měl převlít. Hejja! Jsem ready a nahazuju ultra rychlej speedball za dědulou. Tohle je vážný a nevím, jestli mi teda jeho účet půjčí, ale potřebuju ho. Čišťa, čtyřišťa, ošumše, tiší, tisíšťuje penězí. Já si v tom můžu aj koupat, haha. Dědulo, dědulo, potřeboval bych pomoc. A týká se to financí. Mohl bys mě založit? Aha, čo? Já nemám peníze. Kde si čonky si vzal, že mám peníze? Já nemám vůbec nic. Myslíš si, že jsem si nevšiml, jak tady rozhazuješ peníze? Navíc, jestli si nepamatuješ, tak si nás docela jako využil na tu zlatou trůlu. Dědulo, máš hodně peněz. A do pečíč. Dobře, dobře, dobře. Možná nějaký kojunky mám. A něco, co potřebuješ, čonky si? Ty se k penězům ještě dostávat nemusíš. A dědulo, potřeboval bych se dostat na milionářskou party. Moje peníze vlastně jako neutratím, jenom potřebuji ukázat, že mám miliony na účtě. Aha, no, moc se mi to jako nelíbí. Slyšíš ty, že neutratíš ani jeden jobux? Já jsem něco jako škrbí. No, to jsem si všiml, skrblíku. No dobře, slibuju, že neutratím ani jeden robux. Možná si něco půjčím, ale potřebuji se dostat dědula tu milionářskou party. Dneska večer budou totiž pořádat další. Ach jo, moje milovaní penízky tě bez tak ztratíš, ale dobře, já ti asi využím. Já tu tíhuju úplně pokladu. No, když už jsme u toho, kde máš ten poklad? Já jsem ho vlastně našel a mám na ně jako právo. Cože, že chceš půjčit na ten účet, není problém. Dám ti ho kyněčej, čau. Ach jo, na aspoň něco z děduly dostanu. Tak díky. Dobře teda. Dědula mi přidá přístupový heslo na jeho bankovní účet, takže teďka budu moc flexit, že jsem milionář. No a teďka už se jenom oháknout a počkat na večer. A taky bych měl napsat ten test matiky, že jo, takže rychle. Ach jo, ten test matiky se mi úplně jako asi nepodařil, ale kvůli tomu, že jsem celou dobu myslel na to, co se stalo s tím chlapem, že jo. No, jsem prostě něco jako detektiv, ale já to nějak mámě vysvětlím, ona to určitě pochopí. Mami? Nazarek, šmejíčku! Hele, já mám asi špatný sluch nebo něco. Já jsem normálně slyšela, že jsi dostal blbou známku. Aj, je to pravda? Není. 4 minus vlastně špatná známka není, protože to 5 vlastně nebyla. Šmejíčku, 4 minus je skoro jak 5. Jsi mrtvej. Mami, nech to. Jejda, jejda. Já tě normálně odkrádlu. Mami, ach jo. Tak jsme do domácí vězení. Já ti dám. Dobrá výchova musí být. Ale mami, co jako teďka mám dělat? Takže mě máma zavřela ještě do pokoje. Dobrý, jako už se stmívá, ale já se teďka nedostanu na tu party. Od děduly jsem dostal ty přihlašovací údaje a já odsud jako nevypadnu. Ach jo, musím odsud nějak zmizet. Já mu dám švejdičkovi zase dělat nějaký blbosti. Tak, a je to, budu si ho
odpočívat. Ach jo, už slyším dokonce hudbu a všude je tma. Nejprve bych za sebe měl teda udělat toho milionáře. Promiň, dědulo, ale říkal jsem, že si možná půjčím nějaký robuxy. A potom teda se musím okamžitě infiltrovat na tu party. Když se na sebe koukám, tak si myslím, že by jako výjimečně byla potřeba jiná kápě. Takže tady napíšeme třeba gold cape, jestli tady nemáme nějaký zlatý kápě. Co je tohle? To vypadá teda divně, ale máme tady hrozně velký výběr. Tohle je takový kolem krku, dost milionářský, anebo tohle, to vypadá ještě líp. Dobrý, udělám si teda tu červenou a momentálně mám novou milionářskou kápi. Koruku bych si nejradši nechal, anebo že bychom tady ještě napsali crown a najdeme nějakou lepší. Tady je královská. No, tam mi úplně nesedí. Sauronovo oko, to je úplně milionářský. Teďka už to chce jenom nějaký tričko a kalhoty a máme to. Takže napíšeme třeba rich. Dáme si určitě Supreme a nějaký kaloty. Tak, jsem celý v Supreme. Dobrý, tohle by bylo. Jsem totální milionář, ještě takový temnej mák tady se Sauronovým okem, pána prstenu a teďka už jenom odsud vypadnou, což vlastně nebude problém, protože máma něco neví. Tak, kde to je? Mám to schovaný tady někde mezi knížkama. Máma totiž neví, že mám pořád u sebe tenhle super čuper klíč, který otevře všechno. Dokonce otevře i bankovní safe, ale nikomu jsem to zatím neříkal. Tak, já, jo, otevřeno. Dobrý, doufám, že máma chrupe. Jo, tak máma spí úplně teda řádně. Vypadám totálně stylově a teďka se teda už musím dostat jenom na tu party a ukázat, že jsem taky milionář. Bankovní účet už mám ready a valíme. Tak jo, hlavně se chovat jako milionář. Úplně v klidu, já jsem milionář, jsem milionář, jsem milionář. Dobrý den, já jsem milionář. Teda co? Chtěl bych jít tady na tu party. No dobře, jakože vypadáš docela milionářsky, to musím uznat, ale ukaž nám důkaz. To není problém, pánové, dívejte. Stačí se přihlásit, počkejte a tady, co? Dědula má 12 milionů robuxů na účtě? No, koukám, slušnej milionář, no dobrá tady, tím pánem si užij naší party. Jupi, tak jo, já si zatím jdu teda projít vnitřek. Jo, vypadá to tady teda zajímavě. Home sweet home, tam se potom podívám, ale zatím to vypadá všechno jako safe docela. Vítej na naší party, hele, je to úplně jednoduchý. Tamhle je zákaz vstupu, tady jsou když tak drinky, no a kdybys byl unavenej, tak tamhle. Máme VIP salonek. No a teďka se už jenom můžem konečně bavit. Jedem lidi. Jo, paráda. Počkat, proč tamhle na tu garáž řekl, že je tam zákaz vstupu? Tam se musím okamžitě dostat, ale teďka jejda. Hej chlapi, všichni dovnitř. Jo, ještě by to chtělo nějaký kočky. Ale nebojte, už jsem některý pozval. Jsou na cestě. Fakt, holky, tak paráda. Poprvé v životě se budu bavit s holkou. Cože, o čem to mluví? Ale nic, nic, já si odskočím. Jasný. Teď jsou všichni otočený, co teda skrývají, co? Tolik zbraní, to jsou snad zbraně hromadného ničení, ne? Ježíš Maria. Jo, dobrý, takže jsou ozbrojený, to znamená jedno, určitě nedělají všechno čistě, to je už teďka jasný. Hej, co tady, a sakra, co tady děláš? No, já jsem se ztratil, jsem chtěl na ten záchod, jejda, a tak jsem nějak došel tady. A paráda, hej chlapi, ono milem objevil naše tajemství. Nebo spíš zábavu. A co? Ajajajaj. No jo, no. My jsme ho do toho asi měli zastřetit, čepe, ne? No, asi to tak vypadá. Jelikož jsi milionář, tak bychom ti mohli ukázat naši zábavu. Zábavu? No jasně. Tak tohle začíná být teda zajímavý. A jakou zábavu myslíte? Já tady počkám, ale chlapi ti to ukážou. Teda do auta. Co, jako, o čem to mluvíte? Hehe, hele, neboj se, tohle bude sranda. Vem si nějakou perfektní zbraň, budeš potřebovat. Zbraň, ale ne. No, dobře teda, tak já si vezmu třeba tady tu bouchačku. Proč mám mít jako u sebe zbraň? A jako superhrdina zbraň to nedává moc smysl, ale dobře. A jejda, všichni po zuby ozbrojený. No nic, pánové. Šťastný lov přeju. Zatím tady pozvu ty holky. A šťastný lov, o čem to mluvíte? Neboj, konečně zjistíš, jak se baví milionáři. Přesně, jedeme. Jak se baví milionáři? No dobře. No jak by se bavili milionáři přece normálně, ne? Hele, pojedeme prostě do města, tam určitě někoho najdeme. A počkej, koho hledáme? Ale takový nějaký pobudy, ovšak uvidíš. Vzal jsem si radši dva zásobníky, kdybych to do někoho měl naprát. Hele, hlavně tohle nikomu neříkej, to není úplně jako legální. A já teďka se jako účastním nějaký šílenosti. Tamhle ten vypadá zajímavě. Co, teď to je nějaký bezdomovec. Lidi,
lidi, pomozte mi lidi, prosím. Já vím, že už je večer, ale já mám hrozný hlad, kručí mi břicho. No a co s ním jako chcete dělat, to je jenom nějaký pán bez peněz. No právě přesně tak, jenom nějaký pán. Hele víš co, tak ty seš teď nováček, hlídej. My si o to postaráme. Přesně tak, Joey, jdeme. Co? Tu jako tady u naší nějaký bezdomovce a nebo prostě nějaký chudý lidi? No dobrý den, pánové, ale nemáte na něco na jídlo, fakt jako jídlo, alkohol nepiju. No jasně, že jo. A půjdeš s náma. Jo, přesně. A co? Já chci jenom něco na jídlo, já nikam nepůjdu. Hehe, to teda půjdeš, jinak tady do tebe nasypeme oba zásobníky. Ach jo, no dobře, ale neubližujte mi. No, mně se to nelíbí, mně se to vůbec nelíbí. To jste jako narvali do kufru. Jasně, hele, teď bude ta největší zábava. On si myslí, že už šetříme, ale jedeme hezky k Medicine Lake a tam ho pošleme do vody. To snad ne, vy děláte takový špatný věci. No co, jako jsme milionáři, my můžeme všechno. No já nevím, tohle je teda protizákonný. Teď je prostě musím zastavit příčinou, tohle už je fakt moc. Tak, dívej, hezky ho vyhodíme z kufru a ukážeme ti co a jak. A zrovna před naším barákem ještě k tomu. Hej bezděláku, vysedat. Co, prosím nechte mě. Já musím zasáhnout, ale takhle se prozradím, co mám dělat. Prosím, nedělejte to. Hele, víš co ty nováčku, co kdyby to zastřelil ty, ať se ukážeš. Co, já ho zastřelovat nebudu, víte co, já odmítám, pusťte toho pána bezdomovce, radši mu dejte nějaký peníze, jste bohatý a ještě ubližujete chudým. A jestli to tak nebude, tak se vám klidně postavím. Hele, Joey, slyšel jsi to? Tady mladý, asi neví, kdo tady má v ruce samopaly. No vím, kdo má v ruce samopaly, ale už mě to fakt nebaví. Já nejsem žádný boháč, jsem jenom superhrdina a už mě pěkně lezete na nervy. No dobře, tak to se budeš koupat hned vedle toho bezďáka. Co? Jak to myslíte? Řekni zbohem. Co? Jak se to... Počkat, kdo tady má zbraň, co se děje? Je to čaroděj, je to banda čarodějů. Někdo tady střílel, ale já jsem zbraň v ruce neměl. Až to mám fakt plný zuby. Jak dlouho tady sakra ještě budete řvát? To je pořád nějaký řev. Mě už tady prášky a spaně fungujou. Jejda, zrovna si odkraglovala dva lumpy z těch milionářů, ale ještě jeden je v tom baráku. Vážně? A ty jsi zastavil nějak? To mě hezky vysvětli, nebo budu taky střílet. No dobře, mami, mám tady s sebou ten speciální klíč, on otevře úplně všechno. Dám ti ho, když mě necháš být. Já udělám nejen to, to se neboj. Počkej, a co uděláš? Ach jo, ta hudba je tak nahlas normálně, že zase neusneme. Jogli, fízlové to neřeší, protože jsou bez tak podmázlí. Proto se to postarám sama. Ale ty už bys spát. No dobře, stejně to určitě bude proti mimo superhrdinství. Tak jo, mami, klidně jsou to postarej a já jdu spát. Tyhle hadry si ale nechám za to, jak mě dědula minule ošulil. No a snad to máme jako vyřeší. Už někdo klepe, to budou určitě ty holky. FBI, open up! Oni tady šmajde! Party končí! Už ani neslyším tu hudbu. Co máma udělala? Konečně klid. Určitě si kupujte Jungle Soup merch, ať máte v čem spát a nebo třeba chodit.